Česká televize uvádí francouzský dokument z cyklu Krásy evropského pobřeží. Útěk do Kádizu. Blížíme se k nejjižnějšímu bodu evropského kontinentu. Poslední část jižního pobřeží Španělska se zdá nedotčená, nebo téměř nedotčená. Tihle býci, kteří postávají poblíž moře, jsou jistě rádi, že v Andaluzii nemají rádi beton. Ještě dále na jih je Gibraltarská úžina, kde se setkává Atlantik se Středozemním mořem. Afrika je na dohled, pobřeží Maroka se tetelí ve žhavém oparu. Pouze 15 kilometrů odděluje dva zcela rozdílné světy. Co tu lze vyčíst z vody, která uplývá za kýlem lodí, plujících mezi dvěma kontinenty, dramatické osudy ilegálních přistěhovalců, černých pasažérů na cestě do Evropy za vytouženým lepším životem. Ale kolik jich moře pohltilo dřív, než vstoupili na pevnou zem. Poblíž Algeciras s jeho velice rušným přístavem najdeme skálu, která dala úžině jméno Gibraltar. Geopolitická kuriozita, vojenská základna a především daňový ráj. Lidé tady mluví anglicky, španělsky a špengliš, směsicí obou řečí. 30 tisíc obyvatel spadá pod správu Londýna, nikoli Madridu, a Španělé touží se téhle skály opět zmocnit. Bez úspěchu. Anglický? Španělský? Andaluzie je trochu matoucí. Takže zpátky do vnitrozemí, vyschlá země, sežehnutá sluncem. Sevilla. Úžasné město, ale především přístav. Tohle město je plné památek na námořníky hledající dobrodružství, na geniální obchodníky a panovníky, kteří tu kdysi vládli. Plaza de España, Alcázar, Giralda. A pak Tortilla, sklenka vína Rioja a pravé flamenko, které vhání slzy do očí. Prožít tu noc a zemřít v aréně. Nekonečné zákruty řeky Guadalquivir. Jen pár kilometrů před ústím řeky plavou ve vodě obrovské klobouky, nebo helmy, trochu jako ty, které nosila Guardia Civil, španělská policie za časů generála Franka. Ale ne, jsou to jen sítě, andaluský kroj rybářských člunů v Guadalquiviru. Čím nás může tohle zelené pobřeží ještě překvapit? Mistra Falgar, kde bylo francouzské a španělské loďstvo na hlavu poraženo Angličany. Žádný pomník tuhle událost nepřipomíná. Španělsko je hrdá dáma. Tady si užívají radosti každého dne a každý den je trochu svátek. Lidé popíjejí na pláži, pokuřují cigarety a pozorují, jak slunce zapadá za maják. Není pochyb, Andaluzie je báječná.
Tito lidé sem přijeli z Belgie, Německa i z Anglie ve svých karavanech. Zůstanou 2 týdny, 2 měsíce, 2 roky. Opojeni větrem, sluncem, plachtěním, životem. Milují Tarifu, cíl nejen surfařů. Čeká nás další město, kde každou neděli ráno zaplaví pláže davy lidí. Někteří si chtějí zaběhat či zaplavat, jiní přišli jenom na procházku. Je to Cádiz se svou katedrálou. Cádiz a jeho karnevaly, které se konají v bludišti uliček pro pěší. Za hradbami starého města se k nebi tyčí tucty věží Torres Mirador. Tyto hlídkové věže sloužily majitelům lodí a kupcům, kteří netrpělivě vyhlíželi návrat španělských lodí z právě objevené Ameriky. Andaluzie vám zahřeje srdce, vaší duši dá křídla a všechny vaše smysly oblaží všemi druhy potěšení. Musí být krásné se sem vracet. České znění připravila Česká televize 2008.